Znám osobně mistryni těžký váhy v téhle republice Lucku Smetánkovou, která chodí do ringu s klukama. A normálně regulérně sejme v prvním kole. Jo? Takže holky v momentě, neznamená, že se máte brát, že se něco, oni máte rádi, fyzicky, nějakou energii do toho. Jděte k Romanovi. A budu vtipnej pro kluky a Majda bude vtipná pro holky, tak jsme zkrátka suprovej tým. Takhle to funguje i ve sportech, v čemkoliv. V rodině, základ kamarádství, přátelství, jakýkoliv mezilidských vztahů. Snažte se si pomáhat. Dneska tady budeme dělat spoustu aktivit. Před sebou rovně tak, abyste měli otevřenou dlaň. To je vlastně to nejdůležitější, naučit se to točit tak, abyste ty prsty neměli takhle sevřený, protože to umí opravdu každý udělat tohleto. Principiálně je to v tom, že točíte vesměs prstem, pak zápěstím, pak celou rukou, celá ruka vám pracuje. Teďkon každý dostane balónek.